Ahoj, děti! Stranu 2, nadepsanou A2, zakončíme pátým cvičením. Tak pojďme, přečteme si zadání. Chvíli počkám. Doplň rozklady. Tak, tady jsou ty rozklady trošku jinačí, nejsou jenom na dvě části, ale ještě na tři části. A pojďme se domluvit, že nebudeme používat nulu, aspoň ze začátku. Tak, použijeme dopočítadlo nebo pásky, abychom si to znázornili. Tak, máme rozkládat sedmičku na tři části, takže já si můžu vzít buď takhle sedmičkový pásek, a nebo na dopočítadle si tady takhle označím za pomocí matýska sedmičku. No a teďka mohu přikládat pásky. Domluvili jsme se, že nulu dávat nebudem. Jo, to je moc. Tak, takže tady jsem rozložil sedmičku na jedna plus tři plus 3 a tady to zkusím ještě třeba jinak. 2, 2 a takhle. 2 plus 2 plus 3. Tak vidíte, že těch možností bude asi daleko více, takže prosím vás, jednu z těch možností vždycky zapište do toho cvičení. No a potom si je porovnáte třeba se spolužáky a taky se mnou. Takže přerušte video a vyřešte cvičení. Výborně, tak domluvili jsme se, že nulu zatím používat nebudem, tak se to budu také snažit dodržet. Tak, já jedna, Plus jedna rovná se dvě, a do sedmi mě chybí ještě pět. Tady třeba tři, plus tři je šest. A do osmi mi chybí dvě. Hele, tohle mám rád 3, plus 3, plus tři 3, tři, tři, krát tři, tři, krát trojku dává, tři krát trojka dává devítku. A teďka, hmm, Tak třeba sedm. A abych neměl nulu, že jo? Takže trojka, nula, to už by to ne, takhle ne, ale třeba dvě a jedna. Tak a schválně já se podívám na řešení tady, jestli jsem se trefil. Je tady napsáno například, takže těch řešení jo, je daleko, daleko více. Tak, jedna, jedna, pět. Tak, takové řešení tady nemají ani podobné. 3, 3, 2, tak tady taky ne. Vy máte nějaké z těchhle těch? Nebo přeházený, to je vlastně vypadá stejně. Hele, tady jsem se trefil, to mají asi taky rádi. Tak a 7, 2, 1 a tady mají 1, 2, 7. Takže to je vlastně stejné řešení, jenom přeházené. Fajn. Takže vy jste našli určitě ještě jiná řešení, ale vždycky si to překontrolujte, jestli opravdu ten součet, těch čísel, na které jste to rozložili, dává to číslo nahoře.